Dobrý den u poslechu Českého rozhlasu, dobrý den u poslechu stanice Vltava a také u poslechu dnešního vydání pořadu Vizitka. Jejímž hostem je dnes scénarista a filmový a také divadelní režisér Jan Prušinovský. Dobrý den. Dobrý den. Vítejte na Vltavě. Proudem té dnešní vltavské vizitky vás proveze Ondřej Cihlář. Dotazy na našeho hosta můžete během celé následující hodiny, která právě teď dopoledne běží živě, směřovat na e-mail vizitka zavináč rozhlas.cz a já vám teď dnešního hosta představím. Jistě tedy ho podle jména znáte, protože je spojen s celou řadou úspěšných televizních a filmových projektů. Vystudoval scénaristiku a dramaturgii na FAMu, kterou absolvoval ve třetím ročníku scénářem k filmu František je děvkař, který také později režíroval. Spolupracoval na scénáři k filmu Ravťáci, Autopohádky, pracoval jako asistent režie u filmu Jana Hřebejka Medvídek. To bylo v roce 2000 se Později napsal a režíroval také televizní seriál Okresní přebor a následně i film Okresní přebor Poslední zápas Pepíka Hnátka. To už bylo v roce 2012. A pro českou televizi dále mimo jiné napsal a režíroval také oceňované komediální seriály Čtvrtá hvězda spolu s Miroslavem Krobotem. Trpaslík v roce 2016 natočil film Kobry a úžovky, za který byl oceněn českým lvem. A objevil se také na poli internetové dramatiky, kde je známá například miniserie Autobazar Monte Carlo s Petrem Čtvrtničkem hlavní roli. V roce 2019 se scenáristické režimě podíl na úspěšné televizní sérii Most. A dále se věnuje také režii divadelní, kde spolupracoval například s A-Studiem Rubím, Ústeckým činohrním studiem nebo nejnověji s divadlem na Zábradlí, kde měla na začátku září premiéra inscenace Zlatá plášť. Tak je toho dost a ještě jsme toho dost vynechali. No. Tak jak to stíháte? <laughs> tak snažím se. <laughs> tak to každopádně, jinak by se to nepodařilo zrealizovat, ale já máte vasím, ještě... Já si vlastně myslím, že toho zase tolik nedělám. Ne? Mm -mm. No tak to je docela slušný výčet na takového Lenocha teda. Každopádně... <laughs> tak je to už nějakých deset let práce, no tak se to, tak to jako sejde potom. Tak se to tak nazbírá. Každopádně scenaristů Zlaté pláže, což je právě tedy zmíněné představení nebo inscenace právě ve zmíněném divadle na Zábradlí, tak se s tímto scénáristou tohoto projektu Jaroslavem Žváčkem vás spojí také spolupráce ve filmu ve zmíněném Kobrách a Užovkách v televizi na divadle. Nyní jsme zmínili, že máte tedy za sebou premiéru ze září právě mm -hmm. v divadle na Zábradlí, tedy s inscenací Zlatá pláž, která Pracuje s námětem nebo s otázkou, jestli může ošklivý člověk bez, bez škol dosáhnout životního štěstí. Tak na co jste přišli, může? Mm, to já nevím, to se musí asi odpovědět jako spíš člověk, který to pak vidí. Protože tak rozhodně jste se tím námětem zabývali, k něčemu jste došli. Tak. No přímě, vlastně přímě já osobně ne? jsem se tím zase tolik nezabýval, protože to je vlastně text Jardy Žváčka. To je to, on, to, on mi to kdysi poslal jako námět uh, k filmu. A když přišla nabídka ze zábradlí, aby jsme tam něco, nebo abych tam něco režíroval, a, a, a Dorka Viceníková, umělecká šéfová, je to Asi šéfka, je říct, uh, Zábradlí mi vlastně uh, řekla, že se mám ten text najít sám. Hmm tak, tak jsem si vzpomněl na ten, na ten Jaroslavův jako námět a poprosil jsem ho, jestli by ho zpracoval jako divadlo, jako divadelní hru. Mm. Takže on se s tím nějak vypořádal sám a já jsem se to jenom snažil vlastně podle toho textu nějak co nejlíp jako odprezentovat na tom divadle. No dobře, ale když teda odhledneme od toho uh, o té divadelní práce, tak máte pocit, že skutečně vzhled může člověku dost významným způsobem zkomplikovat vlastně, řekněme, kariéru nebo nějakou úspěšnost? Uh, já si myslím, že jo i ne, že záleží na tom, jak se k tomu člověk postaví. Jak vlastně jako ten člověk sám se vyrovnává s nějakým, řekněme, takovýmhle postižením. Hmm. Hmm. Takže to vnímáte jako handicap, v podstatě nějaký nevzhled. Ale no, to může být i výhoda. Říká Jan Prušinovský, teď v tuto chvíli před první písničkou, stále s námi ve studiu také náš dnešní host, scénárista a režisér Jan Prušinovský, kterého máme spojeného především s filmovou prací, ať už tedy tou klasickou anebo televizní, ale také jsme řešili v tom vstupu minulém vaší práci na divadle, teď to ta nejaktuálnější byla spojená s divadlem na zábradlí. A zajímá mě vlastně, a trošku jsme to už načli, jestli ta práce s herci, a vlastně celé to zkoušení je výrazně jiné, než práce na natáčení. A v čem pro vás? Tak já teda jako se nepovažuji za divadelního režiséra. To je jako před, před to všechno. Vždycky jako to divadlo přišlo jako od někoho jiného. Já jsem nikdy se neměl ambice jako nějak divadelně prezentovat. Ale, ale jako zajímalo mě to, jaký to je, no, tak jako, jako člověk nějak režíruje herce před kamerou a pak vlastně z té zkušenosti jako se to přenáší jako na to, na to divadlo. Mm. Mě samozřejmě asi nemůžu do teďka zvyknout na to, že třeba, že můžu hercům jako dávat poznámky během toho, co oni to jako zkouší. Takže já mlčím, a řeknu jim to až potom a vlastně v spoustu věcí se najednou nepamatuju, že na tohle z ty praktické věci nejsem úplně jako ještě zvyklý. Jo, že s natáčení máte pocit, že byste jim do toho neměl mluvit, no, protože když je se natáčí, tak se řekne akce a pak jsou všichni sticha a čeká se, až se řekne stop. Hmm. A vlastně ta, divadelní režie je taková mnohem víc kontaktnější a eh, říkám, já jsem začal vlastně, když nepočítám, jako, že jsem dělal eh, eh, kdysi komedii Zdraví nemocný nakladně s Luďkem Sobotou, což byla teda velká škola. Mm -hmm. Tak jsem vlastně se pak si řekl, že když budu dělat divadlo, tak jako maximálně dva, tři herce. Že se to jsem schopen jako nějak ukoukat. Jako v režíně. Zbytek už se ztrácí. A, no, a jako takový ty vě, větší jako souborové věci, tak, tak na ty se úplně jako v opravdu necítím. A tohle, ta zlatá plášť, tak tam bylo nejvíc zatím jako herců, co jsem dělal. Mm -hmm. co že což postupně jako Což je nějakých asi 6 nebo 7 jsem se no, no. Zajímá mě, jestli vlastně vnímáte ten rozdíl toho hereckého projevu vlastně na divadle a ve filmu. Jestli ti herci, já, kteří třeba jsou stejní, je to třeba jak, Petr Čtvrtníček? Který ne, ne, ne. Já k tomu točil, přistupuji dost tak, že vlastně, mm, že, že to divadlo je víc jako jejich než moje. Jo, protože protože ta filmová práce je taková, že, že člověk si vybere to nejlepší z toho, co ten herec jako nabídne v tu danou chvíli a může to ještě jako hodně jako měnit vlastně jako těma filmovými prostředkama, mm -hmm. kde ten herec je vlastně mnohem víc jako použitej a zatímco to divadelní představení je víc jako v osobnosti těch samotných lidí a k tomu, jak oni přemýšlejí mm. přemýšlej o těch postavách a já jsem tam jenom jako průvodce, který jim říká třeba, co se mu líbí, co se mu nelíbí a ty herci potom jako fungují jako samostatně. Já hmm. potom už to neovlivním, když, když přijdou před ty diváky. Vy jste to trochu zmínil, že vlastně herec v těch filmových pracech je vlastně více součástí celé řady dalších věcí, kterými se ten výsledný tvar vlastně dost výrazně no. může dotvořit. Ostatně to podstatné je kamera, skrze kterou to vlastně člověk potom vnímá na plátně nebo na obrazovce. Film má oproti divadlu možnost detailu. Ten herec je od diváka na divadle pořád vlastně stejně daleko. No, to znamená, no, no, to je že to těžký. velký problém pro mě. <laughs> to chápu, ale zajímá mě, jestli jste přišel na nějakou výhodu divadla oproti filmu právě. A tak ty výhody divadla jsou taky praktický, že se to všechno odehrává jako na jednom místě a člověk hmm. může vlastně si udělat třeba bulharskou plášek jako na zámradlí. To je v opravdu velká výhoda divadla, že taká ta imaginace, že když, když, když chcete, aby tam mluvil pes, tak tam prostě přijde člověk, sedne si jako a začne mluvit a když se řekne, že to je pes, tak je to v tu chvíli pes. Jo, tak ta imaginace toho divadla je v tom obrovská, jo, že člověk může hrát vánoční stromeček. Že jo? Hmm. Jo, ale to v, to v tom filmu je to mnohem komplikovanější, protože ten film je ve své podstatě mnohem konkrétnější než jako divad, divadlo. Jo. Hmm. Hmm. No. E, my jsme tady zmínili, že jste pracoval e, se svým kolegou e, scénaristou Žváčkem už na řadě dalších představení, například v A Studio Rubín. Už vlastně v roce 2013 jste měli e, představení, které se jmenovalo Budov. Obludov. Obludov. O Bludov. O Bludov, tak... tak o to město Bludov, tak o Bludov. Aha, tak já si pamatuju <laughs> ze svého dětství na městečko Bludovice, které ano. bylo kousiček od mého rodiště. Ano. Jarda je totiž z Bludova. Aha, no nicméně chci zjistit, jestli vlastně nekorektní vtipy právě z těchto, řekněme, trošku vzdálenějších, zeměpisně vzdálenějších lokalit jsou možná leitmotivem vlastně těchto vašich televizních prací, ale i teda, zdá se, divadelních, tak kde na to chodí? Té, máte nějaké trauma z dětství, že zkrátka podle tu galerku těch lidí eh, důvěrně znáte? Já nevím, jestli jako trpím jako, jakým traumatem, to asi, myslím asi ne, ale jsem, jsem vlastně ves, z vesnice. Takže mm. takže takže člověk vlastně má, jako když se člověk o ničem vyprávě, tak by měl asi vyprávět o tom, co zná. A ví o tom něco třeba trochu víc, co spousta lidí třeba nezná, mm. neví, ne, ne, nezná takové věci. Jsem hrál třeba fotbal, že o 20 let. To se projevilo pravděpodobně tady na takže, na takže potom jako je výhoda, když člověk, který jako opravdu zná dobře si prostředí fotbalové kabiny, tak uh, asi těžko, nebo řekněme, může to udělat i člověk, který v životě nevěděl, jo. Ale mm. přece jenom je, je jako člověk, který ji opravdu zná, má ji zažitou, tak, tak ji umí jako představit někomu, kdo ji nezná mnohem líp. Mm. Do role trenéra právě fotbalového týmu jste si vybral divadelního režiséra Mirka Krobota, mm -hmm. který samozřejmě teď v posledních, řekněme, deseti letech udělal obrovský boom právě v rámci... E Svého herectví, objeveného vlastně, mm -hmm. a stal se takovou eh, trochu záhadnou postavou českého filmu, eh, se svým takovým velice, řekněme, eh, zastřeným výrazem. Eh, čím vám přijde mimořádná právě ta jeho ten jeho výraz herecký, to, toho, řekněme, určitého minimalismu? No, asi právě v tom, co jste řekl, <laughs> v tom minimalismu. Já si myslím, že Mirek je právě výborný v tom, že že on, on vlastně jako jak hraje tak málo a tak si do něj člověk může promítnout spoustu emocí. Hmm. Takže je vlastně nečitelné a tím je zajímavý. No. Takže ten jeho výraz víceméně si dohraje každý divák podle sebe. No, každý, každý si pak může myslet o té postavě jako co chce. Hmm. A v tomhle jsem vlastně jako, v tomhle jsem si myslím, že to, že to je jeho neumění, protože on není jako herec, v podstatě je to divadelní režisér. Tak. I když jako jsem mohou viděl v poslední době třeba i v nějakých představeních nebo, nebo ve filmu, v nějakém televizním, tak už vlastně se to i jako ono se to vyvíjí u Mirka. Jo? On už vlastně hraje dost jinak, než hrával jako na začátku před deseti lety. Jo? No, on, on získal spoustu jako takový jistoty a takový vlastně jako. Já mám pocit, že se to teďka mnohem víc užívá než dřív, že, hmm. že na něm vidět, že, ves, jako, že ho to baví víc. No. no tak to je ostatně dobře, protože hraje čím dál tím víc. I když, Myslím teď... si, že, za, že, se to taky trošku hlídá, že to není úplně jako, že by byl všude. Hmm. Každopádně... Je tak výrazné, že je tak vidět. No. Vy zmínil, že výhodou divadla je také to, že se to hraje přímo před diváky v tu danou chvíli a že tam zkrátka vzniká nějaká, nějaký takový společný zážitek, tedy herců i diváků. Což ostatně u filmu a u televize nejde. Tam člověk vlastně vnímá ty reakce až třeba prostřednictvím diskuzí na sociálních sítích a tak dále. No. Má na to ohlas asi z festivalů a tak dál. Vy jste docela aktivním diskutérem a reagujete na ty ohlasy a tak dál, tak co je ten důvod vlastně, protože to může být nekonečná, nekonečná práce navíc s lidmi, kteří se skrývají za různými niky, to znamená, že častokrát jsou vlastně, řekněme, mnohem odvážnější v úvozovkách, než kdybyste se spolu setkali přímo na Tak já většinou reaguju jako nějak jako ve chvíli, kde je tam nějaká potřeba korekce, která hmm. spíš vychází v z nějakých faktických, faktických chyb, který ten člověk jako uvádí, než že by jsem se s někým hádal o to, jestli ten v můj film je jako lepší nebo horší. Jako mě spíš tvé, když je tam nějaká vyloženě jako nepravda faktická, že třeba někdo jako si splete nějakého člověka nebo prostě jako přichází k tomu z nějakého jako, nebo, nebo se to snaží prostě namontovat někam, kam to jako nepatří ta věc, jo, než aby jsem se s někým jako přel o nějakou kvalitu, jako kvalita je strašně, jako umění je strašně subjektivní věc, to prostě jako se, já si myslím, že to ani pořádně hodnotit nedá, protože každému se líbí něco jiného a ty ty lidi samozřejmě jako mají každý jiný vkus. Ne, ne, neexistuje nějaký obecný vkus nebo něco takového. Existuje takové řečení 100 lidí, 100 chutí. No. Takže možná dokonce to vychází ještě, že dokonce 100 lidí, 101 chutí. No, a, mě, a mě vlastně docela baví, ono se mnohem líp diskutuje s člověkem, který třeba jako je kritičtější než s člověkem, který jenom vám řekne, že se mu to strašně líbí, tak to člověka potěší, ale vlastně si z toho nic moc už dál nevodnese, než když člověk debatuje nad věcí, hmm. S někým, kdo, kdo, je, kdo je k té vaší práci kritický. Ale vás, zase ta kritika musí být v něčem konstruktivní a nesmí to být jenom takový ten jako. Jako flusanec. Jo. Hmm. Říká Jan no. Prušinovský, náš dnešní host, no. scénarista a režisér, který snad ještě před písničkou další tedy podle vašeho výběru. Byste mohl odpovědět na první dotaz, který nám přišel na e-mail zavináč vizitkazavináč.cz kam případně naši posluchači směřujte další dotazy. A ten, který přišel od posluchačky z Prahy, je mohl by prosím, pan Prušinovský více rozebrat zkušenost s panem Sobotou na chladně? Jak se s ním zkouší? Přeci jenom máme ho spojeného především uh, jako no. filmového. <laughs> Už je to delší doba. Jako, bylo to náročný. No. V čem? Lu proč? Protože Luděk, Luděk Sobota 30 let v podstatě dělal uh, jako divadelní estrády. A jako člověk, který to má v sobě tak jako do morku kostí zadřený, potom má hrát jako klasický divadelní činoherní kus, uh, tak… Uh, Čili jste po něm chtěl jiný druh herectví? To není ani jiný, druh herectví, to je vlastně, to je vlastně jenom jiný formát třeba. Jako hmm. Jenom vlastně, uh, jo, jako asi je rozdíl, je, je rozdíl mezi estrádou, a teď nemyslím jako estrádu jako něco špatného, ale jako estrádní výstup, třeba jako řekněme pětiminutový, to, co Luděk dělal, to, to byly vlastně už takové jako skoro stand-upy, hmm. s tím, když najednou má hrát třeba s nějakým jiným hercem scénu, s nějaký téma. No. A do dialogu například. Ale tak snad to nějak vyšlo. No to nějak <laughs> vyšlo, dobře. Stali jste se přáteli? Uh, v té době jsme se kamarádili, no. Jako kam, hmm. Myslím si, že k sobě necítíme nějaké jako, jako... my jsme se dlouho neviděli pracovně, že jo, ale tak Ale jako přátelé, dá se říct, že jste byli dočasní přátelé. přátelé. přátel, přátel, co je přátelství. Jako. Dobře, tak minimálně jste se poznali, dá se říct. Minimálně se jste, jste, jste respektujeme, jste máme se rádi. Dobře, zda. teď je v tuhle chvíli nás čeká píseň She left me for Jesus. Eh, tak eh, kdo vás opustil pro Krista? Pro Krista. Mě, mě lidi neopouští. <laughs> Dobře, každopádně je to titul teda následující písničky, tu jste vybral proč? E, Zase prostě se... byla tam na, jako číslo dvě v tom iTunes. To a je taková komická písnička. Do práce, do ne, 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 do já mám rád Country, jako, mm -hmm. protože Country je taková epická hudba, tam se většinou vypráví nějaký příběh a to mě baví. No. Takže jdeme na to. My jsme se bavili o tom představení v divadle na Zábradlí, které mělo tedy v září premiéru. Ovšem odehrálo se jenom pár reprýz, protože mm -hmm. do toho vstoupila korona. Nejenom tedy tím včerejším, vlastně teď současným nejtuším, řekněme, omezením, ale už také proto, že v divadle na Zábradlí byli herci, kteří postupně procházeli tedy nákazou a tím pádem také karanténou. Jakým způsobem kromě tohoto vlastně korona ovlivňuje vůbec harmonogram vaší práce? No, dá se říct, že docela, docela dost. Jo, že v podstatě ona, ona mě tato letošní situace jako zastihla v době jako příprav. Jo. Hmm, příprav hmm. na nějaký různý projekty, který by třeba měly teoreticky odstartovat uh, příští rok ale ve chvíli, kdy jako je všechno takový nejistý, tak v tu chvíli se celý ten projekt, na kterým člověk jako dělá třeba, já nevím, tři, čtyři roky, tak se dostane do určitý jako nejistoty, jestli vlastně vůbec může vzniknout. Jo, takže je to vlastně takový vabank trochu. Čili ale m, vás teda tahle situace... Tato, že v tuhle chvíli, říkám, chvíli já na... ...vlastně v docela dobrý fázi. No, jako dobrá fáze, jako co je dobrá fáze. Jako ve chvíli, kdy jako člověk dělá na něčem dlouhodobě, na nějakým projektu, který najednou jako v, za normální situace by byl. Hmm. Jako, a mě člověk by měl tu jistotu, že příští rok v, v dubnu začne natáčet. A teď není, nic. A teď, teď není jistý jako nic. Hmm. Což pro, řekněme, plánování nějakého filmu je teda opravdu jako hrozně složitá věc, jo, protože v tom, v tom projektu je spousta lidí, je spousta herců, spousta prostě, spolupracovníků. A také je tak, spousta peněz. A tak je spousta peněz, je financí, který, ano, který potom jako se třeba když se ten film jako točí nebo jak se budou vracet a taky, hmm. jako v záležitosti. Takže to není vůbec random. No. Aktuálně zařazuji dotaz naší posluchačky je, Věry Bosákové z Prahy, která reaguje na to, co jste říkal na konci toho minulého vstupu, kdy jsme se bavili <tězí> o herectví Mirka Krobota. Eh, dotaz je následující, cituji: Má být herec nečitelný, jak říkáte, v případě pana Krobota? Pak bych si tam místo herce mohla postavit figurínu, nebo ne? Konec otázky. <tězí> uh, ne. <laughs> ne, ta nečitelnost je, je spíš jako je spíš jako něco, že člověk, někteří lidi vyjadřují, vy, vyzařují určitou auru, která prostě není potřeba dál řekněme, herecky dotvářet, jako před kamerou. Teď nemluvím o divadelním herectví, to je trošku něco jiného, tam přece jenom ta stylizace Musí jí trošku víc. A já, já jako obdivuju prostě divadelní práce a, a, a vždycky ty představení jako. Mm -hmm. Myslím si, že vlastně před tou kamerou, když, když režisér najde na herce třeba, tak může, může udělat mnohem víc práce, než když tam bude jako herec. Tam ten casting je mnohem důležitější před tou kamerou, ale vždycky to musí být člověk, který něco vyzařuje. Je to nějaká, nějaká kombinace prostě. Mm, nějaké nějaký povahy fotogeničnosti a uh, řekněme, očí, který nějak hmm. jako vyzařil nějakou emoci. Dobrým příkladem může být například herečka Anja Geislerová, která no. vlastně není divadelní herečkou. No. Nebo je... zde Godla třeba. Přesně tak. <laughs> e, dobrá, čím už se dostáváme právě k těm nejoceňovanějším televizním pracem, což jsou miniserie Kobry a Užovky a seriál Most. Ne, Kobry a Užovky je film. Je film, pardon. Ale každopádně důležité na tom je, proč zmiňu tyhle ty dva projekty vedle sebe, je, že e, vlastně oba jsou, řekněme, zase z takového toho odlehlého prostředí Řekněme, až skoro pohraničí, ovšem v těch kubrách. Kralupy nejsou. No. To jsou 30 je, kilometrů od Prahy. Ale je to, řekněme, průmyslová oblast. Každopádně je taková docela jako řekněme vyděděná. No. E, nicméně jde o to, že tam v těch obrách se jako je zaznamenána nějaká existenciální surovost, vlastně syrovost těch věcí, toho prostředí, těch vztahů mm -hmm. a tak dál. A u mostu podobně taky, ale tam to je všechno hozeno do vtipu, do bylovské a tak dále. Mm -hmm. Tak která z těch dvou poloh je vám blížší? Um, to se takhle nedá říct, to je prostě opravdu jako text od textu, jo? Když, když prostě přijde nějaký příběh, když Jarda napsal prostě jako kobry a užovky, tak to byl nějaký příběh, který už nějakou náladu na mě házel a já jsem s tím tak pracoval. Jo? A samozřejmě já si teda myslím že obecně, že v kobrách a užovkách je spousta humoru. Jo? Bez, toho by, bez, toho humoru by ten film nebyl takový, jaký je. A, a most je, zase, je vlastně taková mozaika, to je jako jinak vyprávěný příběh. řekněme, že, že ty kobry jsou jako ucelený drama, hmm. a zatímco most je taková jako mozaika, prostě, která popisuje nějaký místo. Takže, takže, takže podle toho člověk vlastně ty věci jako vytváří, že já poslouchám ten příběh jo? a snažím se ho vyprávět tak, tak, jak je napsaný tak jak, tak jak se ho prostě jako řek, řeklíme, vytvoříme v naší hlavě, tak se ho snažíme jako vyprávět. No, a, a, nesnažím se ho bořit, snažím se ho spíš jako posilovat. Když se přesuneme k tému A to neznamená, to jenom chci říct, že to neznamená, uh, že si řekneme tak a teďka tohle bude jako legrace. Ono to takhle úplně jako není. Já si hmm. třeba u mostu nemyslím. Hmm. Ta legrace vznikla nějak jako mimochodem trošku. Hmm. Jako... Měli jste pocit, když už jste to točili, nebo v případě potom těch finálních prací ve Střižně například, že se stane z mostu takový hit? Ne, já, já, já teda osobně, já, já nevím, jak ostatní moji spolupracovníci, ale já třeba osobně mám vždycky do poslední chvíle strašné pochybnosti, dokud, hmm. dokud třeba u toho mostu jsem měl poprvý dobrý pocit, když jsme to pouštěli na nějaký projekci, Slyšel jsem, že ty lidi jako reagujou, jako hmm. jo. Měli jsme tady dobře ředitelku reagujete. festivalu brněnského seriálu Color, která říkala, že tušili, že to bude obrovská bomba, že vlastně vám tam připravili také no. pro celou delegaci velké vřelé přijetí, takže zdá se, že ty ohlasy od začátku byly už velmi vstřícné, ale čím to je, že to nepoznáte sám od začátku od scénáře? Protože mě to asi moc jako nezajímá. Mm -hmm. <laughs> Nebo jako, nezaj jako v tu chvíli mě to nezajímá. Jako mě zajímá to, aby to jako fungovalo, aby to aby, aby to vyprávělo správně, aby tam prostě ty lidi byly autentický, aby uh, kamera byla ostrá. Hmm. A to je moje soustředění a nepřemýšlím nad tím, je, ty já chci, aby se tomu lidi smáli. Tak v tu chvíli, jako, to si myslím, že je jako blbě. To člověk přemýšlí už jako o krok dál, než má. No. Vy jste na scénáři na celého toho projektu Most spolupracoval s dalším scénaristou Petrem Kolečko, mm -hmm. který má nekonečné množství prací, ano. zejména tedy z oblastu sportu, kdy prostě mm -hmm. hokej, fotbal, zkrátka všechno, co je, měl zajímavé představení Federer nadal mm -hmm. před lety. To znamená, že mě zajímá, jakým způsobem jste spolupracovali spolu. Jestli to byla zkrátka výhradně jeho práce, nebo, nebo jste se na tom taky sám scénaristicky dost výrazně podepsal protože přeci jenom ty práce Petra Kolečka mají takovou, zřejmě vzhledem k té kvantitě, střídavou, řekněme, ná, úroveň. Hmm. E, takže jak to vlastně bylo v případě Mostu? V případě Mostu to bylo tak, že Petr napsal Most e, vlastně e, všech těch osm dílů. Já jsem k tomu měl nějaký prostě e, řekněme dílčí výhrady někde, hmm. ale v podstatě jako v podstatě a my to takhle s Petrem děláme teda, to, to, není jako, a myslím si, že to dělá jako spousta lidí, že on v podstatě jako v určitý chvíli ten text opustí a, a ty poslední revrajty jako dělám já a vždycky, když je tam nějaký jako zásadní moment, což u toho mostu pár takových zásadních momentů, kterých já jsem chtěl dělat jinak, tak bylo, tak samozřejmě se jako spolu domlouváme jako na tom i hádáme, u mostu jsme se pohádali nad spoustou věcí a ale samozřejmě jako nakonec jsme došli k nějakým koncenzu. To, je, to není jako, že se hádáme, jako, že spolu už nikdy nepromluvíme, ale to je prostě jako do, dohadování se o tom, jako, co je lepší a co lepší není. Jo. A mm. jako Petr v tomhle tom mě vždycky jako respektoval, no. že já jsem pak ten stejně ten člověk, který to pak natáčí, a už na to nemá potom nějaký jako zásadní vliv. Takže, mm. takže asi takhle, takhle vznikal most, ale každý ten projekt, který jsme s Petrem dělali, vznikal trochu jinak. Na čem konkrétně jste se dohadovali v mostu? Na, co, na čem jste se pohádali? Byly to nějaké uh, motivy nebo ještě další témata? Protože přeci jenom tam jste skutečně bodli v rámci české společnosti do celé řady tabu, které zkrátka v různých částech země různě rezonují, jsou různě problematický. Jako byl tam, byl, tam, byl tam jeden, a to to jsou takové věci, které vlastně nejsou, ale mm, tohohle typu, jako protože my. Ani já, ani Petr jako moc nepřemýšlíme nad tím, jestli máme bořit nějaký tabu nebo něčeho bodat. Jo? Hmm. Jako my, se, my, jestli se na něčem dohadujeme, tak to je, jestli je třeba postava dostatečně dramaturgicky silná. Jestli tam je nějaký jako oblouk, který funguje, anebo jestli prostě jako, něco není nudný a dlouhý, a něco je prostě naopak ne, nedořešený a jestli není lepší prostě ze dvou postav, které tam jsou udělat jednu. A tak, tak takovýhle debaty jako probíhají mezi mnou hmm. a Petrem, hmm. ale nad tím, jestli jako do něčeho bodáme moc nebo málo a jestli prostě jako, uh, jestli prostě <coughs> Chceme jako někoho šokovat, nebo nechceme někoho šokovat, tak takovýhle vlastně úvahy moc spolu nemáme. My Rozumím. Uh, beru To už celkem dost zajedno. Teda a jako. Ať už to bylo jakoliv, tak se zkrátka podařilo, že skutečně po dlouhé době, já bych řekl, že dokonce možná v období po revolučním, poprvé se seriál České televize stal nějak celospolečensky diskutovaným tématem, že skutečně mm -hmm. se dívalo na každý další díl. A zkrátka v každém tom díle se posouvaly ty motivy, které jste tam měli, ať už to byla, řekněme, nějaká naivní práce s romskou menšinou, mm. jejich začlenování, zároveň vlastně jiný způsob, jakým mm. jak se začlenit vlastně do většinové společnosti, mh, přistěhování zkrátka mh, osoby po změně pohlaví a tak dál. Je tam nějaká věc, nějaké téma, které ještě jste si říkali, že by tam jste dali ještě k tomu, ale nakonec se už do toho nevešlo? No ono už, ono už to bylo docela dost daleko, ale... Ale já vlastně jsem chtěl jako mnoho, trošku jako ještě jít do těch exekucí. Mm -hmm. Ono to tam je řešený, ono to tam je řešený přes toho uh, místního vlastně gangstera, ale, ale já jsem si to uvědomil samozřejmě jako to teďka už jako pozdě jako tohle řešit, jo, ale v podstatě ve chvíli, kdy já jsem v tom mostě začal fungovat, ten scénář se nějak vyvíjel, Petr ho psal, já jsem pak do toho mostu začal jezdit, takže, takže jsem měl trošku třeba jako nějaký jiný poznatky o tom městě, který jsem postupně do toho textu jako dostával. Uh, protože Petr píše víc od stolu, hmm. já jsem zase víc jako takový observační typ, takže já rád jakoby, jako jezdím na ty terénní místa, pracovní. Ano, terénní pracovní. A já jsem se vlastně uvědomil, jak, jak, silně se dotýkají lidí exekuce a hmm. jak, vlastně, jak, jak, jako to pojmout jako komicky a, a, vlastně to vlastně díky ještě něco k tomu jako říct. Jo. A nakonec vlastně jsme si říkali, že to je tak, tak silný zásah, tak silný téma, že, že by to bylo na třeba jako roční pozastavení toho projektu a, a celý, celého to zase přepsání toho scénáře, aby tam ty exekuce nějak jako tematicky ještě jako zarezonovaly. Zarezonovaly víc. Zarezonovaly víc a v tuhle chvíli tam vlastně uh, jsou zastoupeny jenom přes takového toho jako místního podvodníčka, který, mm který tam jako vysává to město. Ale ve finále není zas až tak nebezpečné, jak občas v těchto oblastech bývá. No, jak, ono to vlastně jako trošku, on ten most jako to říct, ten zažil tu slávu jako těch uh, Arab, a, a arménských gangsterů někdy v 90. letech. Teď je to vlastně dost bezpečný místo teda. Naštěstí, Říká Jan Prošinovský, <laughs> režisér a scénárista, spolu také tedy tohoto uh, seriálu Most. Uh, vy jste několikrát zmínil, že už považujete vlastně tuto sérii osmidílnou za uzavřenou, že už no. se nechcete nechat přemluvit k dalšímu pokračování, nějaké druhé řady. No. Chystáte pro českou nějaký eh, podobný projekt eh, seriálového typu? Tak já s Českou televizí spolupracuju jako pravidelně a samozřejmě, že prostě tam mám nějaký, jako, eh, nějaký projekty ale co z toho kdy bude, tak to v tuhle chvíli jako nevím. Hmm, protože jste točil z herci Davidského divadla Čtvrtou hvězdu, kde mm -hmm. jste spolupracoval zase s Miroslavem Krobotem mm -hmm. jako se spolu no. tedy. E, to znamená, že ani s Davidským divadlem teď nemáte nic rozpracováno. No já, já, jsem, já jsem vlastně, Davidce jako mám strašně rád a vždycky jsem s ním strašně rád dělal mě byl takový splněný sen, že můžu hmm. prostě jako udělat seriál s takovýmhle ansáblem lidí. A vlastně ale tím posledním dílem to pro mě skončilo. Pro mě ty věci mají jako nějaký konce. Hmm. A ty konce mají svoje důvody. jako jo. Ty ty věci se nedají prostě furt do kolečky jako recyklovat. Mm. Říká no. Jan Prušinovský, který vybral další píseň, což bude v tuto chvíli Kartny Barnet History of Easer. My jsme zjistili, že to jsou všechno vaše oblíbené písničky z vašeho přehrávače, no. možná z telefonu, ale přesto váže se k něm trošku nějaká spojitost s něčím dalším, než jenom, že je rád posloucháte. No, tak Kartny Barnet je taková, jako já mám rád holky, které hrajou na kytaru, na hlas a ještě Cartney Barnett je jako, jako, levačka, jo, že hraje jako, jako, jako McCartney. Obráceně jako a, McCartney, což v Beatles vypadalo perfektně. Jo, a jako musím říct, že uh, se mi s ní stala taková věc, že my jsme strašně chtěli s manželkou na její koncert. Uh, vlastně jela turné po Evropě a jediný, co jsme jako sehnali, tak bylo Maďarsko. Mm. A takže jsme vlastně vyrazili do Maďarska a když jsme se vrátili, tak jsme na internetu zjistili, že přidala koncert v Praze. Takže jsme ji viděli během dvou měsíců dvakrát, což teda jako bylo super. Což je skvělé, čekal jsem teda historku, že jste se potkali ještě ne, ne. u devíti křížů, ale ne, to ne, se teda ne, pravděpodobně nestalo, tak si můžeme akorát ne, poslechnout. Ne. Tak milí přátelé, stále posloucháte, e, pořad vizitka, naším hostem je stále Jan Prušinovský, tedy scenárista, filmař, ale také divadelník, e, nově, nebo ne nově, ale tak jako odskakujete si také k divadelní režii, ovšem také si odskakujete od těch velkých televizních a filmových formátů k těm malým seriálům e, na různé e, internetové servery. No. E, čem je vlastně tenhle ten žánr nový? Protože přeci jenom ta stopáše je třeba něco mezi 6 až 9 minutami. Hmm. V podstatě to lidé sledují velmi často třeba na svých mobilních telefonech, hmm. v tramvajích a tak dál. Je to něco, co vás láká svým žánrem něco zase speciálního? Tak já, se, já to vždycky beru jako takovou takovou jako jedno, jednohubku nebo takovou vlastně jako miniaturku. Člověk, člověk třeba když píše, že jo, tak, nemůže, tak třeba píše různé věci, píše třeba, nevím, krátké povídky nebo velký romány, divadelní hry, hmm. taky ten filmový režisér prostě by měl zvládnout nebo dělat jako různé jako formáty, a takýdle krátké věci, třeba v televizi se vůbec nedělá, a pro mě ten ten internetový záležitosti byl příjemný, že že honem rychle teď a v tuhle chvíli. Aha. Já jenom připomínám, že se jednalo například o Autobazar Monte Carlo s Petrem Čtvrtníčkem no. a Jadou Pleslem, nebo život je hra, všechno je jinak. No. Jsou to servery, ať už je to byla televize, seznam, no. stream nebo MOL TV. No. Zkrátka tyto platformy. Zajímá mě vlastně, jaký je také rozdíl třeba v čase právě toho vývoje a toho, řekněme, té kvality té přípravy celkově. Jestli vlastně to není taková rychlokvaška, kde člověk si říká, tak za pár korun na dvě kamery se to to Točí, jestli se tam dá vlastně v tomhle ohledu natočit kvalitní věc. No, já se třeba myslím, že, že, je to hodně o náhodě, a, že to musí nějak klapnout, ale ono to, ono to vlastně je i jako s celkově s tou tvorbou. Prostě, prostě člověk si musí, musí, na ten internet vybrat jako věc, která, která, jako, která, se na to hodí. Jo, což třeba, já nevím, ten autobazar byl v, v opravdu jako v tomhle tom takovej, to šlo samo, jo. To byla věc, která šla jako samo. My jsme prostě měli pár historek jako od nějakých bazaristů a, a Petr to, se na to perfektně hodil a, v tu, a našli jsme autobazar a tam jsme to prostě točili za provozu a, a každý den jeden, je, je jeden fórek nebo jeden malý příběh a tím to vlastně bylo hotový. Jo? To... Kolik hodin se takhle točí třeba devítiminutový díl? No, tak to je ta jedna natá natáčecí směna těch 12 hodin. No. Mm, mm, no. Za tu se to dá stihnout. Mm -hmm. Dobře, vy jste několikrát pracoval právě s Petrem Čtvrtníčkem, no. který také tedy proslul tím, že měl ten horší průběh, tedy koronaviru, tak snad už je v pořádku. Jo. Ale zajímá mě, jeho poloha herecká je taky velmi zvláštní. Je spíš glosátor, je to člověk, který dělá vlastně celou řadu těchto onlineových výstupů a tak dále. Přeci jenom i v tom divadle na zábradlí stojí trochu stranou od takových těch hereckých extrovertních postav, které tam jsou. Jak se vám s ním dělá a vlastně jak vidíte tu jeho hereckou polohu? Tak já beru Petra jako úkaz. Jako, že to je prostě takový jako lidský úkaz. V čem? Které... Nevím, vlastně ve svý ve svý povaze, způsobu jak jako komunikuje, humor, co řekne, co co zažije, co všechno dělá. Hmm. Protože já si myslím, že toho dělá jako spoustu, a že člověk ani neví, co všechno jako dělá. Když člověk se o něčem, s něčím o něm baví, tak najednou zjistí, že to vlastně dělal, že, že zkoušel asi spoustu věcí, jako který by člověk ani nenapadly, že, že by Petr Štvrciček mohl dělat. Takže je to velmi činorodý člověk. Jo, je to takový renesanční člověk. Jo, takže, takže pro mě je to, pro mě, já jsem vlastně vyrost jako dítě na české sodě a hmm. jako to, že jsem měl možnost vlastně někdy, jako to splněný sen? No. Hmm. Vy se také pohybujete přirozeně na celé řadě různých festivalů, kde prezentujete vlastní věci, možná máte i čas na to sledovat ostatní. Vlastně zajímá se, zajímáte se o to, co se děje v českém filmu kolem vás? Máte třeba nějaké, co vám přijde za poslední třeba tři roky za mimořádné filmové počiny, ať už to jsou televizní věci nebo vyloženě kinofilmy? Um, vlastně, vlastně jako tím, jak člověk se stýká s kolegama a e, různě o sobě víme, tak se ze mě stal takový jako absolutně nekritický e, pachatel <laughs> z české jako, jako Někdy mě přijde ta řekněme, jako třeba kritika českého filmu oprávněná, jako někdy mě přijde jako neoprávněná, to je prostě projekt od projektu, člověk, mm. člověk prostě ty lidi znáví ví prostě jako, kdo, kdo jak se snaží, kdo jak co bere vážně, kdo jak co, co rád dělá, co komu sedí a vlastně v tom, v tom smyslu já jsem absolutně nekritický a když, když se něco povede, tak jsem strašně rád a když se něco co se nepovede, se povedlo tak... za poslední dobu, co máte pocit, že skutečně trošku jako je nad uh, Tak mě třeba průměrem. teďka jako na, vyloženě třeba letos jako opravdu bavil film Bohdana Slámy, mm -hmm. jo, Krajina ve stínu, to, to pro mě byl jako hezký zážitek. Se v takový filmu jsem dlouho neviděl český. Hmm. za posledních jako pár let jako i ten televizní věci se mi líbily od, třeba od Honzy Hřebejka, se mi líbilo jeho televizní film zrovna s Miroslavem Krobotem, Non Stop lahůdky. Hmm. A mm, zároveň mám rád třeba filmy jako Nenasytná Tiffany, nebo... Znáte to? Ne, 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 no, ne, ne, tak vás. na to se podívejte. To je, je horor český. No, a nebo teď ten film, co ta, ta, ta komedie, co dělal ten řezník, tak to mě nějaký bavilo. Aha, tak to taky -sto, nevím. No, stop pár part, Har... Party Hard se to Party hard. Dobře, no. tak to jsou všechno typy tedy od Jana Prušinovského, našeho dnešního hosta, pořadu vizitka, které směřují také samozřejmě k vám, k posluchačům. Samozřejmě doufejme, že tedy bude možno na tyto filmy co nejdříve se zase zase zajít do kina. Případně je vidět i v prostřednictví nějakých streamovacích kanálů. Vy jste zmínil, že právě současná situace vám trochu komplikuje přípravy mm. na chystaném projektu, o co No, já jsem vlastně jako dlouho, že dělám ty filmy ty jako z toho, z té české jako kotliny, takový jako malý, uh, nízkorozpočtový, tak aby se to jako v to pokrylo ty náklady a celou za těch šest let jsem psal scénář <coughs> takovému filmu, kdy vlastně jako tři kluci z českého maloměsta vyrazejí uh, na trip, jako na cestu, přes celou Evropu do Španělska na velkou cenu Formule 1. Mm -hmm. A ten scénář jsem psal strašně dlouho. A... Připomíná mi to trochu námět divadla o 105 představení Karavan Evropa. Mm. Ale tak tam nebyla finále teda na velká cena španělská, ale tam to bylo portugalsko, nicméně, co se jim stane? A to byla taky Formule 1? Ne, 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 tam jeli karavanem a to jelo teda velmi pomalu, protože... No, to tak to se taky podobně. No, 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 tak tak stane se tak to, co se stává na takových cestách. Takže vlastně jako, Kolik se jich vrátí, se zeptám? Vrátí se všichni, vrátí se všichni, jo, A záleží to jak v jakém stavu, ale jako vrátí se všichni. Ale jako je to vlastně takový projekt, který trošku přesahuje jako určitý, jako řekněme, parametry uh -huh. českého filmu, že, že teda ty čeští hrdinové vyrazí do světa, což mě lákalo. Uh -huh. Uh, protože vlastně Češi hodně cestují a hodně rádi jezdí na různé jako akce typu prostě velkých festivalů hokej, te fotbal, mistrovství světa nebo mistrovství Evropy ve fotbale a formule a jako záležitosti, nebo... takže, takže každý z toho má nějakou historku. No, uh, kdyby se ten film měl točit, pravděpodobně no příští, příští rok. od příštího roku, to znamená, rok, no. že vy už máte už, už, už takzvaně nakástováno, tedy je představa no něco, o obsazení. něco mám, no, ně, nějaký jako lidi mám. No. Tak poté nás trochu nalákat, koho vidíme v hlavní roli. Uh, tak měl by tam hrát vlastně, že jo, vádek. Uh -huh. Což je také teda uh, velmi exponovaná postava, nezdá se vám, že se prostě tady točí pár herců, kteří jsou téměř v každém filmu? Není to škoda? Uh. Tak se já doufám, že v tomhle filmu vidíte Kristofa Hátka, tak jste ho nikdy neviděli. No tak <laughs> držíme palce, doufejme. Um. A pak tam hraje Robin Ferro a Štěpán Kozub z divadla Mír z Ostravy. Uhum. Jakým no. způsobem, protože pokud to bude takto mezinárodní výlet, tak pravděpodobně budete muset taky mít celou řadu zahraničních herců. Pravděpodobně no, i dívek, no. jak je hledáte, vlastně jak se daří propojovat vlastně české no, modelky s zavolal zahraničí. prostě do Francie, takže jsem zavolal Julie Binoš, a tam bude rád. Uhum. Má agenta nebo ne? No, já jsem zavolal jí, jsem jo. jí telefon. Ne? No tak to je skvělý, tak to vám samozřejmě držím no. palce. Jak jste s ním mluvil? E, anglicky. Je to zkušená e, francouzská hovořící anglicky. No. To je dobře, e, my vám držíme palce, ať se to podaří. E, zajímá, mě, e, zajímá. mě, vám lejraci samozřejmě. Zajímá mě, zajímá mě. <ještě. laughs> Aby to jako nevyšlo jako jo. jako titulek článku no, tady. No. Nebo díl. Sergio Ramosen ten španělský fotbalista, ten tam taky bude ten hrát. Ten taky bude hrát. No dobře, e, jakým způsobem se teda daří vlastně do českého filmu e, tahat zahraniční herce? Je to těžké? To nevím, já jsem to nikdy neskoušel. Ještě jste to nezačali? Ne. Ještě jste nezahájili. Ale jako myslím si, že to, že to bude jako vlastně, jako pokud člověk nepůjde po těchhle z těch jako Vězdách, jako to dělal pan Marhol, že jo, v tom nabarveném táčití, to je samozřejmě skvělý počin, že tam má takovýhle herce. Tak to, to určitě není moje cesta, já půjdu prostě po, neznámých francouzských, španělských hercích, polských hercích, který tam budou všichni hrát. No. Tak snad ten přeskočíte taky Německo, to je ještě pořád v cestě. Uh, jo, je tam, je tam, jedna zastávka na německý pumpě, no, tak tam je jaký pumpař německý. Pravděpodobně. Tak vám držíme palce, hostem dnešního dílu uh, vizitky byl režisér, filmař a také divadelník Jan Prušinovský. Díky, že jste si na nás udělal čas. Taky děkuji moc. Přejeme hodně štěstí v přípravě tohoto filmu, o kterém jsme právě teď slyšeli. Ostatně, jaký má titul pracovní? Grand Prix. Grand Prix. Takže dnešní Grand Prix s Janem Prušinovským končí a loučí se s vámi od mikrofonu také Ondřej Cihlář.